Dobrý den u nového týdeníku televize Obr v Hostinném. Řemeslný trh pod Obry letos opět zaplnil náměstí. Už po 13. se do Hostinného sjeli řemeslníci z měst, obcí a výsek z celých Čech i Moravy. Pro zájemce byly připraveny nejrůznější výrobky z textilu, přírodních materiálů, ale také bylinky a včelařské produkty. Řemeslný trh v Hostinném už dávno přesáhl hranice města a sjíždějí se sem návštěvníci z celého regionu. Mezi nejnavštěvovanější patřily stánky z výrobky ze dřeva, kůže, proutí, kovu, ale i ze skla. K mání ale byly například i krajové speciality. U některých stánků bylo také možné doplnit si domácí vánoční dekorace a ozdoby. Náměstí bylo zaplněné a připomínalo spíše ulici velkoměsta než klidné podhorské městečko. Podzimu patří v Hostinném také tradiční koncerty. Ten poslední se konal v Národním domě 13. listopadu a představili se na něm žáci všech hudebních oborů. V hledišti byli samozřejmě nejvíce zastoupeni rodiče. Přestože se jednalo o druhý podzimní koncert Zušky, sál Národního domu v Hostinném byl i tentokrát zaplněný. A mezi hosty nebyli jen rodiče a příbuzní vystupujících dětí. Mladé hudebníky doprovázeli učitelé a mohli tak své svěřence alespoň trochu podpořit při trémě z veřejného vystoupení. Přednášku o životních a profesních osudech Vladimíra Junka, rodáka z Dolní Kalné, měla ve františkánském klášteře 20. listopadu jeho vnučka, Vladimíra Junková, redaktorka České televize. Novinář Vladimír Junek byl v 60. letech šéfredaktorem tehdejšího okresního týdeníku Krkonošská pravda. Noviny pod jeho vedením koncem 60. let výraznou měrou přispívaly k demokratizaci poměru na Trutnovsku. 20. listopadu se v přednáškovém sále františkánského kláštera v Hostinném uskutečnila zajímavá přednáška s názvem Vladimír Junek, nežádoucí novinář. Přednášku připravila vnučka jmenovaného Vladimíra Junková, která v současnosti pracuje jako redaktorka kulturní redakce České televize. Kdo to vlastně Vladimír Junek byl? Byl tedy novinář, a to novinář, jak řekněme, toho našeho městského původu, tedy že pracoval pro zpravodaj města Hostinné, pro potom vrchlabský okresní týdeník Srp a Kladivo, tak ale také pro okresní týdeník Krkonošskou pravdu. A po revoluci, po roce 89, pak vedl místní noviny, které se jmenovalo tedy Postřehy. Zároveň to byl ale správce osvětové besedy v Hostinném a taky zároveň to byl člověk, který měl spoustu volnočasových aktivit a spoustu zájmů a byl to taky ochotnický herec. Ve městě se konala vystoupení a představení hudebních a hereckých spolků z okolí, ale často sem zavítali i nejpopulárnější herci té doby z pražských divadel. Jako vedoucí osvětové besedy, tedy organizace, která kulturní akce připravovala a organizovala, měl i veliký podíl na přeměně františkánské slavnosti Porciunkule, které se dříve říkalo Porcinkule, z běžné a obyčejné pouti na veliký kulturní svátek spojený s vystoupeními slavných hvězd na náměstí, ale i dalšími akcemi třeba v Národním domě, na koupališti nebo na fotbalovém hřišti. V roce 1965 byl uskutečněn i půlnoční rozhovor obru, který byl poprvé realizován dvěma muži převlečenými do historických kostýmů. Dlouho se přemýšlelo, proč by vlastně měli obři z radnice sestoupit a promluvit, až právě Vladimír Junek přišel s nápadem, že po roce pobytu na radnici si obři třeba jen chtějí odskočit. A tento akt je tu přítomen dodnes. V tehdejší době těch novinářů tady v okrese bylo opravdu málo a málo který z těch novinářů byl ochoten se vzdát svého povolání, aby začal vlastně na full time, jak to dnes říkáme, dělat nějakou práci právě v novinách. Rok 1968 pro něj znamenal zásadní životní zlom. Po obsazení naší země vojsky Varšavské smlouvy pracovala redakce Krkonošské pravdy dál ve dne i v noci a každý den připravovala mimořádná vydání, která informovala o aktuálním dění v okolí i v celé naší republice. Výtisky byly rozdávány na veřejných místech a lidé je po přečtení předávali dále.
Tato činnost nezůstala pro Vladimíra Junka bez odezvy. O místo šéfredaktora brzy přišel a stejně tak i o pozici správce osvětové besedy. Bylo mu dokonce i zakázáno pracovat v hostinném a jeho blízkém okolí. Po sametové revoluci v roce 1989 byl Vladimír Junek plně rehabilitován a nakrátko se vrátil i k novinářské práci. Letos si připomínáme 50. výročí obsazení naší republiky vojsky Varšavské smlouvy. Na následky pozdějších tzv. Normalizačních pohovorů a čistek doplatili především lidé čestní, poctiví a ti, kteří stáli pevně za svým názorem. A k takovým lidem patřil i Vladimír Junek, nežádoucí novinář. A to už byla poslední zpráva. Přeji pěkný týden a naschledanou.